Školáci se přišli podívat, jak funguje televize. Psí terapeuti pomáhají českobudějovickým seniorům a na Šumavě se dá ještě stále kvalitně lyžovat. Hezký den, vítám vás u dalších minut Metropole televize Gimi. Rychle to uteklo, letošní jarní prázdniny pomalu končí a mnohé děti si do školních lavic přinášejí hromadu zážitků z různých táborů. Jako třeba 30 školáků, kteří měli na programu mediálního příměstského tábora při Domě dětí a mládeže, také návštěvu naší televize. Celý týden se děti seznamovaly se světem médií. Hned v pondělí je novinářský šotek Baltazar vyděsil, že v Českých Budějovicích začnou zlé novinářské časy. Sliboval různé nejapnosti a těšil se, že diváci, čtenáři a posluchači se budou hodně zlobit. Zároveň ale dětem prozradil jejich přirozenou moc bojovat se zlými nadpřirozenými bytostmi, čím se z nich stali zachránci. Sbírali šoťáky, tedy peníze ze šotkovské říše. To byla odměna za vše, co dobře zvládli. Probíhá výborně, navštívili jsme už různá zařízení, teď jsme u vás, máme krásné počasí a děti jsou spokojené, takže co si víc přát. Děti si vyzkoušeli být novinářem, dozvěděli se hodně o významu médií, nejen jako zdroji informací, ale také o rizicích, která jejich moc přináší. Nejspíš už je nepřekvapí slovo kyberšikana, vědí, co je paparazzi, možná, že pochopili význam výrazu bulvár. Čtvrteční odpoledne strávili v televizi Gimi. S přirozenou zvědavostí procházeli střižnami a redakcemi. Jako pěničky přihlíželi natáčeným rozhovorům a jako Jiřičky švitořily, když do kamery odpovídali na nečekané otázky do pořadu Kdo to ví, odpoví. Je to zajímavý, že se můžeme podívat třeba do prostorů, který třeba jen tak nikdo nemůže vidět. Je to prostě úplně úžasné, mně se hrozně líbí. Dnes se mi líbilo, jak je to, jak se ty filmy stříhají, že to není vůbec poznat, že se to stříhalo a jak ty redaktoři umí to, jak prostě umí mluvit a je to bylo dobrý. Zaujalo mě hodně to, kde se to natáčí, ty různý jakoby pochvady. A že jsou děti učenlivé, sami vytvořili vlastní reportážní pořad. Jistě památku na celý život. Více než 113 milionů korun rozdělí jeho český kraj mezi některé druhy sociálních služeb. Jde o částku, kterou získá v rámci projektu na podporu tohoto sektoru z Evropské unie. Podmínkou je, že kraj musí zajistit udržitelnost projektů i v následujících 2 letech a po tuto dobu je financovat z vlastních zdrojů. Peníze půjdou na podporu azylových domů, domů na půli cesty, na intervenční centra, sociálně terapeutické dílny a terénní programy a také na podporu samostatného bydlení. Potížemi ohledně vyhledávaného otáčivého hlediště v Českém Krumlově se v soutěži zabývali studenti architektury. Jejich cílem bylo nahradit zastaralé otáčivé hlediště, které podle zástupců UNESCO svým provozem devastuje památku rokokového letohrádku Bellarie i samotnou zahradu. Soutěž uspořádala Fakulta architektury ČVUT ve spolupráci s Národním památkovým ústavem. Problémem okolotočny se zabývá zvláštní komise na Ministerstvu kultury. Ta chtěla díky soutěži studentů získat nezávislý pohled na situaci okolo letní divadelní scény. A výsledek je jednoznačný. Existuje prý řada způsobů, jak tyto problémy kvalitně vyřešit. Kanisterapie. Určitě už jste toto slovo někdy slyšeli. Jde o terapii pomocí psa. A právě tento léčebný kontakt se zvířetem se začíná hodně rozmáhat i v Českých Budějovicích. Dobrovolníci ze sdružení Hafík pravidelně navštěvují staré lidi v domovech důchodců. A my jsme na jednu takovou návštěvu šli s nimi. Tak tohle je Izzy, 3letá finka yorkshireského teriéra a pomáhat starým lidem se stalo doslova její celoživotní náplní. Na dráhu zvířecího terapeuta se připravovala o štěněte. Z začátku jsme byli vlastně takzvaný tým v přípravě, poté absolvovala vstupní testy ve výcvikovém kanisterapeutickém sdružení a dále to vlastně byly zkoušky. Týdenní vlastně výcvik zakončený zkouškami. Izzy teď každý týden rozdává radost v domově pro seniory na českobudějovickém sídlišti Máj. Je vidět, že ten pes tu práci miluje. Když sem jdeme, tak vlastně se už od rána těší a už jak nachystám tošku, tak už je štěká a má prostě radost. Izzyny kroky neomylně vedou hned k prvním dveřím, kde na ní už netrpělivě čeká paní Marie Holkupová. Dobrý den. Dobrý den, a těšíte se vždycky na ní? Ani nevíte jak.
Ani nevíte, jak já pořád se na ní těším. Celý týden. Dneska jsem myslela, že nepřijde. Izí dává starým lidem víc než jen možnost se pomazlit. Jde o takzvanou metodu aktivity. Je to taková prožitková metoda. To znamená, že ten pejsek vlastně jakoby obohacuje toho seniora, aktivizuje ho, procvičujeme jemnou motoriku, hrubou motoriku, dále procvičujeme třeba paměť, vzpomínky a tak dále. Co to je? Třeba co to je za plemeno? Schválně. Plemeno? Yorkshire. Kolik je jí let? Kolik? Schválně. Pamatujete si to? Co? Kolik je jí let? 3 roky. Výborně. Pokud vás naše reportáž zaujala a říkáte si, že byste také chtěli takto pomáhat, tak jen do toho. Kanisterapii může dělat prakticky jakýkoliv pes. Jsou určitá plemena, které mají předpoklady, to znamená, až je to retriever, labrador a tak dále. Ale samozřejmě záleží na tom psovi, záleží na té povaze, na té vyrovnanosti, jestli se k tomu hodní, jestli má rád vlastně ostatní pejsky, ostatní lidi, jestli je kontaktní. Jiří Tlačil, Aleš Toman a Petra Taudiová, televize Gimi. Z Hluboké nad Vltavou do Českých Budějovic konečně povede další cyklostezka. Ta má obě města spojit po pravém břehu. Využívat ji ale budou moci jen cyklisté, povrch totiž nebude asfaltový. Bruslaři tak budou muset i nadále jezdit po levém břehu. Na výstavbě cyklostezky se budou finančně podílet jak České Budějovice, tak Hluboká. Peníze ale nejsou jediné, co existenci nové trasy zdržuje. Cestuje totiž řada chráněných oblastí a radní zřejmě narazí i na problém s majiteli historických sedláckých pozemků. Zástupci Světové federace novinářů a publicistů cestovního ruchu předají v sobotu zástupcům Českého Krumlova Zlaté jablko. Toto ocenění se předává každoročně a představuje uznání za vynikající úsilí při podpoře a zvyšování úrovně cestovního ruchu. Zlaté jablko zatím vlastní celkem 43 oceněných z celého světa. V České republice je to zatím pouze Brno, a to z roku 2004. O vítězství Českého Krumlova rozhodlo především mimořádné množství památek. Svou roli ale sehrála také skutečnost, že Krumlov nežije jen minulo, ale může se pochlubit i mimořádně bohatým, pestrým a vysoce kvalitním kulturním a společenským životem. O víkendu si budeme užívat jarní počasí a jestli ještě nemáte nic v plánu, můžete využít jednu z posledních možností a vyrazit na lyže nebo si zabruslit. I přes výrazné oteplení se na Šumavě pořád lyžuje. Areály tam nabízí až kolem půl metru sněhu. Vzhledem ke slunečnému počasí otevřeme o víkendu také letní půjčovnu v přístavu v Lipně nad Vltavou. Návštěvníci se tak mohou užít netradiční kombinaci, zaležovat si a zároveň vyrazit na výlet na kole nebo na inline bruslích. Otevřeny jsou všechny sjezdovky a lyžujeme za mimo sezónní ceny. V lyžařském areálu Zadov, Churáňov na Šumavě se připravujeme poslední prázdninový víkend, neboli končí nám turnus jarních prázdnin. Zatím je stále sněhu na sjezdovkách, v areálu Kobyla dostatek, takže všechna zařízení budou v provozu, denní i večerní lyžování. Obě lyžařská střediska pro vás mají připravený také zajímavý program. V neděli závody ve snowboardu a pro milovníky úzkých prkýnek jarní běh, neboli závody v běhu na lyžích na lyžařském stadionu na Churáňově. A jestli se jmenujete Josef nebo Josefína, pak v pondělí určitě nesmíte chybět na Lipně. Pondělí nás čeká 4. roční tradičního josefovského rekordu, kdy je rekord v počtu Josefů a Josefín na sjezdovce, kteří lyžili tento den za 20 korun. Lyžařům, cyklistům i bruslařům bude maximálně nakloněné i počasí. Víkend totiž přinese většinou sluníčko a jarní teploty. Aleš Toman a Jana Urbanová, televize Gimi. Dnešní minuty Metropole jsou u svého konce. Já se s vámi loučím a přeji hezký den. Televize Gimi hledá do svého obchodního týmu mediální konzultanty. Požadujeme minimálně středoškolské vzdělání, řidičský průkaz skupiny B, příjemné a sebevědomé vystupování, prokazatelné obchodní zkušenosti, schopnost týmové práce a aktivní přístup. Nabízíme atraktivní práci v mladém kolektivu, zajímavou odměnu závislou na vykonané práci a možnost seberealizace. Své životopisy zasílejte e-mailem na adresu gimi@gimi.tv. Bella
Latex. Belatex Nová Bystřice. Váš prodejce tkaných dětských, jedno i dvoulůžkových přikrývek, přehozů, televizních pytlů, froté ručníků, prostěradel a dalších doplňků rozmanitých barev a vzorů. Více na www.belatex.cz. Belatex. Belatex Nová Bystřice. Kolik metrů měří Černá věž? Které zvíře je nejrychlejší na zemi? Znáte ještě vyjmenovaná slova nebo jména sněhurčinných trpaslíků? Každý den pro vás máme připravenou aktuální vědomostní otázku a zjišťujeme, jestli máte pod čepicí. Nezapomeňte, že zítra můžeme potkat právě vás. Jsme televizí vašeho města. Začíná G-studio, přeji vám pěkný den. Českobudějovická radnice se rozhodla zatočit se záškoláctvím ve městě. Já zde vítám pana náměstka Petra Podholu, dobrý den. Dobrý den a samozřejmě také všem divákům televize GYMY. Domnívám se, že to už musel být hodně velký problém, když jste se to rozhodli řešit plošně. Tak já musím říct, že máte naprostou pravdu. Já když jsem se seznámil s výsledky za minulý školní rok, tak musím nepokrytě říci, že jsem byl takřka šokován. Protože číslo přesahující 8600 neomluvených hodin, to je číslo opravdu takřka zlomové a pro mě a i pro ostatní kolegy v rámci města České Budějovice je to číslo absolutně neakceptovatelné. To znamená, my jsme podnikli určitý pilotní projekt, kdy jsme zcela jasně nastavili novou metodiku, jakým způsobem bojovat proti takzvaným záškolákům z povolání. A když říkám záškoláci z povolání, tak to opravdu myslím zcela vážně, protože se objevily i případy, které měly takřka 100-150 neumluvených hodin. A to je opravdu už velmi, velmi alarmující. Tam už neměli asi ani ti ředitelé dostatečné nějaké páky na tyhle ty žáky. Tak ono samozřejmě je to o tom, že jak ředitelé, tak pedagogové se snaží, dělají všechno možné, ale pokud to není spolupráce, kterou jsme v této chvíli nastavili, to znamená na jedné straně škola, odbor školství a také odbor sociálních věcí, tak to opravdu úplně příliš dobře fungovat nemůže. To jste nastínil tedy, jak to bude? Budete spolupracovat ještě daleko v širším smyslu? Ano. Já bych chtěl říct, že tedy od září jsme celou tuto věc nastavili tak, že je opravdu nastavena velmi úzká spolupráce mezi danou školou, odborem školství a odborem sociálních věcí. Byla vypracována naprosto stejná metodika, která je uplatňována na všech 14 základních školách, které zřizuje město České Budějovice. Tato metodika samozřejmě, aby mohla být platná, byla aplikována i do jednotlivých školních řádů těchto našich příspěvkových organizací. Co se týká samotného tohoto procesu, my jsme ty absence rozdělili do třech kategorií. Pokud se jedná o dítě, žáka, které má do 10 neomluvených hodin, tak v takovém případě tuto věc opravdu řeší pouze daná škola a je na ní, jaká výchovná opatření v této věci zaujme. Pokud je to nad 10 hodin, nad 10 neomluvených hodin, tak v takovém případě už opravdu nastupuje velmi úzká spolupráce dané příspěvkové organizace s odborem sociálních věcí. Proběhne jednání, které je na platformě komise, to znamená, je tam zástupce jak toho daného žáka, to znamená rodič, je tam zástupce odboru sociálních věcí, přímo oddělení SPOD, které má právě za úkol starat se o děti. Také je tam výchovný poradce. A co bych řekl, že je velmi klíčové a velmi podstatné, také proběhne místní šetření přímo v rodině, kdy sociální pracovníci navštíví rodinu a samozřejmě zjišťují, jaké jsou přímo možné i problémy, co se týká té rodiny jako celku. No všem, pokud hovoříme o částce zameškaných hodin nad 25, to znamená to, o čem jsem hovořil, je 10 až 25 hodin. Pokud hovoříme o více jak 25 neomluvených hodinách, tak v takovém případě už prostě nastupují sankce. A ty sankce jsou, bych řekl, velmi tvrdé a také velmi adresné.
Co se týká samotných sankcí, my musíme postupovat podle správního řízení, to znamená, ta nejvyšší hranice je do 3000. Nicméně ten systém jsme nastavili opravdu tak, abychom se drželi té horní hranice. A v případě, že rodič pobírá dávky v hmotné nouzi, tak v takovém případě jsou tyto dávky v hmotné nouzi pozastaveny po dobu 3 měsíců. Já bych si dovolil ukázat určitý graf, který nám zcela jasně ukáže porovnání mezi minulým školním rokem, co se týká prvního pololetí, a letošním školním rokem, také první pololetí. Z tohoto grafu je zcela evidentní a zřejmé, že systém, který město České Budějovice nastavilo, se ukazuje, že prostě funguje. Minulý školní rok, první pololetí, jsme se pohybovali, co se týká neomluvených hodin, přes 4000. Pokud se podíváme na samotný postih, a zde říkám, pokud vůbec můžeme hovořit o postihu, protože to číslo 3500 je opravdu číslo naprosto směšné. Druhý graf nám ukazuje, jak jsme na tom v prvním pololetí letošního roku. Je zcela evidentní, že počet neomluvených hodin nám takřka dvojnásobně poklesl. Na straně druhé, pokud se podíváme na ten sloupeček postihů, tak je tam takřka 12x nárůst. 43 tisíc si myslím, že je poměrně vysoké číslo. Pokud se podíváme na dávky hmotné nouzi, v kolika případech byly odebrány, tak byly odebrány celkem v 10 případech. Což si myslím, že je také zcela zřejmé. Já bych jenom chtěl říct, že rozumím tomu, že tento způsob, který město České Budějovice zvolilo, opravdu nemusí být pro každého 100% populární. Může zbuzovat emoce, možná u někoho i určité nepatřičné empatie, ale na straně druhé se zcela jasně ukazuje, že prostě funguje a my v něm zcela zřetelně a jasně říkáme, že prostě v něm budeme pokračovat. Tento druhý graf nám ukazuje rozdělení těch neomluvených hodin. To znamená, 940 neomluvených hodin bylo v gesci odboru sociálních věcí. To jsou ty hodiny, které byly nad tu celkovou kapacitu 10 hodin, kdy už se to muselo řešit v rámci odboru sociálních věcí. Co se týká té cifry 1250 neomluvených hodin, tak to bylo v gesci těch jednotlivých základních škol. Stejně, když se nad tím zamyslím, tak určitě ta největší tlak vlastně byl na rodiče, aby si pohlídali situaci. Že? Teď mě napadá, v jakých sociálních vrstvách jsou to nejčastěji děti. Tak ta otázka, kterou jste položila, je naprosto správná. Musím říci, že na tuto věc jsme také dotazováni. Ono nelze zcela jasně říci, že se to týká pouze určité vybrané sociální skupiny. Jde to prostě napříč. Takže nemůžeme říci, že by to bylo pouze u dětí, které pocházejí z nějakých, řekněme, sociálně vyloučených lokalit, popřípadě jsou nějakým způsobem sociálně znevýhodněné. Opravdu ne. Je to fenomén dnešní doby. To záškoláctví je opravdu velkým problémem a já jsem velmi rád, že město České Budějovice se této věci postavilo opravdu velmi, velmi čelem a udělalo určitá opatření, která zcela jasně ukazují, že je to systém, který může v reálném čase fungovat. Tak rozběhlo se nám další pololetí, uvidíme, jak dopadne. Děkuji za návštěvu ve studiu. Mějte se hezky. Děkuji, naschledanou. Blíží se nám jaro, krásně svítí sluníčko a já tady teď mám pana meteorologa Martina Modlitbu a ptám se ho, jestli nám tohle počasí vydrží i v sobotu. Určitě nám vydrží, očekáváme, že bude jasno nebo skoro jasno. Co se týká mlh, které se jistě zítra objeví, tak budou jenom ojedinělé v noci i ráno. A nejvyšší denní zítřejší teploty dosáhnou 17 až 20 stupňů a vítr bude foukat jen slabý, jihozápadní až jižní o rychlosti 1 až 4 metry za sekundu. Televize Gimi hledá do svého obchodního týmu mediální konzultanty.
Požadujeme minimálně středoškolské vzdělání, řidičský průkaz skupiny B, příjemné a sebevědomé vystupování, prokazatelné obchodní zkušenosti, schopnost týmové práce a aktivní přístup. Nabízíme atraktivní práci v mladém kolektivu, zajímavou odměnu závislou na vykonané práci a možnost seberealizace. Své životopisy zasílejte e-mailem na adresu gimi@gimi.tv. Ověřte si kvalitu výrobků u jiných výrobců a koupíte náš zahradní krb z Lomnice nad Lužnicí. Hezký den. I dnes je pro vás připravený čerstvý díl pořadu Kdo to ví, odpoví. Holka, řekněte mi, které zvíře je nejvyšší na světě? Žirafa. Co myslí druhá Míša? Žirafa, no taky. Nejvyšší, žirafa. Co myslí Iva, který? Taky žirafa. A ty? Dinosaurus. Který? Tak to nevím. Dinosaurus? Co myslíte, holky, vy, který zvíře je nejvyšší na světě? Dinosaurus. Tak, teď máme další otázku. Který zvíře je nejvyšší na světě? Slon. Co myslíte vy, holky? Který zvíře je úplně nejvyšší na světě? Slon. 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 Co myslíte, holky, vy? Žirafa. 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 A může i pravěký? Dinosaur. Co myslíš ty? Žirafa. Tak a ty nám určitě řekneš, který zvíře je nejvyšší na světě? Dinosaurus? Ne, jo. Nejvyšší na světě... Žirafa? Co myslí malá Hanička? Taky žirafa. Z dnešního dílu vše. Loučím se ze základní školy v Dubnému. Už 2. dubna se uzavře Českobudějovický viadukt. Myslíte si, že to zahustí dopravu ve městě? Jste na to připravení? Co vy na to? Takhle, myslím si, že tím, že jsou Velikonoce brzy, takže spousta lidí bude pendlovat i odjinud a že ty odjinud budou mít velký problémy prostě s tím, že mohli klidně posunout prostě to zavření až po těch Velikonocích. To si vůbec nedovedu představit. Já tu jezdím poměrně, dá se říct, každý den, takže jako mě to bude obtěžovat docela hodně. No. A nevyměníte auto za kolo? Protože mě auto živí, takže bohužel ne. No tak mě se to nedotkne. Já jezdím po montážích, tak jsem tady málo. V Budějovicích, no. A když tak jezdím zadem všude, protože všude je zácpa, tak nejlepší je tady jezdit zadem. Když to člověk zná, tak si poradí. Hezký den, vítejte u dalších kulturních typů televize Gimi. Rosničky nám slibují nádherné jarní počasí, tak by to určitě chtělo vyrazit někam do přírody. Já pro vás jeden tip mám. V neděli si to mezi sebou v Českých Budějovicích rozdají kočárky. Ano, slyšíte správně, konat se budou závody kočárků. Takže pokud máte doma nějakého prcka, tak ho naložte a ve 3 hodiny odpoledne buďte u parkoviště Kauflandu za mostem. A nebojte, nebudete muset běhat, půjde o sportovní chůzi. Nedělní večer bude v Českobudějovickém
metropolu, patřit divadelním nadšencům. Těšit se můžete na Zlatu Adamovskou a Petra Štěpánka v příběhu o jedné matce a lásce z dávných dob, která se z nenadání objeví. Hře vzpomínky zůstanou, nechybí humor, ale přijdou i dramatické okamžiky a hlavně nečekané rozuzlení. Kino Kotva si na neděli připravilo od 15:30 animovaný rodinný snímek Lorax. Ted je 12-letý kluk a žije ve světě, kde není ani kousek živé přírody. Jenže co když jeho láska zatouží mít pravý strom? Dokáže jí její přání splnit? Druhým filmem, které Kotva v neděli nabídne, je od 17:30 česká novinka s Jirkou Mádlem v hlavní roli Probudím se včera. Bláznivá komedie, ve které se bude cestovat časem zpátky do minulosti. Náš syn potřebuje povzbudit. Synu nevadí, že jsi blbec. I takový se oženili. Nejlepší holka, jakou jsem kdy potkal, byla Eliška z Gimplu. Tak ji najdi. Chtěli jste se někdy vrátit do minulosti? Vaše současné vybavení pošleme do vašeho 18-letého těla. Od 8 je pak v Kotvě na programu poutavý příběh o nejvýznamnější političce 20. století Margaret Thatcherové. Železnou lady si zahrála skvělá Meryl Streep. A na závěr ještě jedna zpráva pro všechny sportovní nadšence, tedy hlavně pro fotbalové fanoušky. Českobudějovické Dynamo přivítá v neděli na svém hřišti Slovácko, tak určitě přijďte fandit. Tak a to už je z dnešních tipů pro volný čas opravdu vše. Přeji vám pohodový den a teď už je pro vás připraven pořad Máte pod čepicí. Přeji vám krásný den. I dnes je tu pro vás čerstvý díl pořadu Máte pod čepicí. Kolik okvětních listů má růže, kterou měli ve znaku Vítkovci, též zvaní páni z růže? Pět, ne? Takových šest. Pět. Kolik okvětních listů má růže, kterou měli ve znaku Vítkovci? Combien de feuilles de fleurs, combien de pétales à la fleur rose qui était qui était le symbole de la famille royale Vítkovci. Non, c'était pas ici, hein. Je sais pas. Pět. Pět. Pěti listá. Z dnešního dílu anketního pořadu Máte pod čepicí vše. Půl hodinka televize Gimi pokračuje. Přeji vám hezký zbytek dne a zítra na viděnou. Žilnava je dalším místem, které vám v našem cyklu Šumava na dlani v krátkosti představíme. Jeho česká obec v těsné blízkosti horního okraje nádrže Lipno tvoří hranici Šumavského národního parku. Žilnava má v současnosti jen 130 stálých obyvatel, ale právě to může být tím pravým lákadlem při plánování letní či zimní rodinné dovolené. Historie obce sahá až do 14. století a její připomínkou je kostel svatého Jakuba, jehož západní hranolová věž je původně gotická. Další stopou dávné minulosti je pak vodojem na Žilnavské návsi. Výjimečná technická památka vytesaná z jediného kusu žuly. Svou funkci vodojem plnil až do poloviny minulého století. Od té doby je památkově chráněn. K nejoblíbenějším turistickým cílům okolí se určitě počítá ledovcové Plešné jezero i nedaleké kamenné moře o rozloze téměř 6 hektarů, odkud se dá pokračovat podél hranice s Německem na Třístoličník. Z bližších typů na výlet pak rodiny s dětmi natchne farma Na Slunečné, kam dojdete nenáročnou procházkou a seznámíte se s chovy všech domácích zvířat, včetně výroby originálních bioproduktů. Při zimní dovolené se nabízí množství upravovaných běžických tras a sjezdovky na rakouském Hochfichtu nebo v Horní Vltavici a ve Strážném. V létě určitě láká nádrž Lipno. Ta nabízí kompletní vyžití pro vodní sporty, koupání a relaxaci. Samozřejmě je zde možnost cyklotras, kterých je tu dostatek v Šumavském národním parku. Doporučil bych cyklotrasy ve vojenském újezdu Boletice. Všechny potřebné informace najdete na www.žilnava.vbs.cz. Zajímaví hosté a aktuální témata, to je Studio G. Každý přední den vám přinášíme rozhovory se známými i méně známými osobnostmi Českých Budějovic a Jižních Čech. Jsme Televize Gimi, televize vašeho města.
Buy and Drive. Tuzemák. Rozumně uložená měna.